Krásné odpoledne, dámy a pánové, vážení hosté, milí spoluobčané. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na slavnostním předávání ocenění Vesnice roku Olomouckého kraje roku 2022. Prosím, přivítejte naše malé Hanáky ze Slatiní! Zlatou stuhu za vítězství v krajském kole a titul Vesnice Olomouckého kraje roku 2022 získává obec Slatinice v čele se starostou Ondřejem Michnem. Slatinice a Lípy si totiž tento krásný titul jednoznačně zaslouží. A to nejen díky přístupu ke svému majetku, infrastruktuře, hospodaření, všeobecnému rozvoji, strategickému plánování a dalším záležitostem, které u nás hrají prim, ale zejména díky vám, našim občanům. Ale, a to zdůrazňuji, zejména díky těm aktivním občanům. Občanům, kteří dobrovolně obohacují naše životy svojí nezištnou prací. Titul patří také našim skvělým zaměstnancům. Bez jejich přístupu bychom takovou obec a služby prostě neměli. Je to společné skvělé dílo a úžasný úspěch nás všech. Obec si vaší práce, naše zaměstnanci nesmírně váží a já věřím, že ji budete dál podporovat a vaše dobré dílo rozvíjet.